vítejte u dalšího. Fuck. Vítejte u dalšího videa z Battlefield Heroes. Když zrovna jsem v The Daily Claw vyhrál tohle superový bombastický AKčko na 7 dní, tak ho musím vyzkoušet. Bé, mě rozsekali, tyjo. Teď jsem tam mezi něho hodil granáty, takových bodů mi vypadlo. Takže to je asi všechno, co bych chtěl říct, a teď už se ponoříme do hraní, protože na komentování je to velice náročná ta. Hej, mám jeep, chceš na to? Chceš naskočit? Jo, jsem u mlýna. Bohužel i oni. Tak já tě tam zkusím rychle nabrat, jo, řekni mi, až budu moc. A asi nebudeš moc, protože hebnu. Jo. Jsem mrtvý. Vezmu mu a podříznu ho ze zadu. Ano, AKčko má optiku, která se skutečně dá využívat. A teď mi tam skočil framerate lag. Tak to je ústý. Má na rameni, co to je, želvu? Dobýváme mlín. Mám jich tam, je tam, oni tam jsou tři, jo, takže bach na to. A už jsme ho dobili, hej. Ty jo, on tady na mě naběh, já jsem se vůbec nevšiml. Ty krása. Těch tam je. No to a tady celou dobu střílím do nějakého maníka, on tam nakonec přejede jiné a přejede ho. Mě rozstřílel ve vodě, dobrý borec. Ne, jsem to chtěl oplatit, bohužel on byl zrovna za kamenem. Ty jsem ho jinak taky schodil do vody. Optika se hodí, když jsem tady to. Je hodně dobrá? No jenom to přiblíží ten obraz, to je všechno. Hej, komando! Jako dá se to nějak jako... Komando banano. Ej, tak tady tu bitvu asi vyhrajem. A už nejsme paragáni, ale už jsme elitní garda. Jo, díky kretene, že mě posunuješ, fakt jo. Jo, mám poslední kill. Hezky. Se pamatuju, jak jsme tohle z tu mapu jednou vyhráli, aniž bychom přišli o nějaký bod. To ale to už docela dlouho, to jo. To ano, prostě to bylo 50-0. To jsi nějaký LTčka, ty jo. Že jo. Mám nejvíc bodů, ale nejhorší KDčko.
A kolik ubírá toto normálně tak přibližně? Tak kolem 20, že? 9, 9, 15, 17, 19, 23. Jedem. A jedeme tam na, na toto? Jo. A my se nesmíme střetnout, nesmíme se střetnout. Co? Wow! A jeď dál, jeď dál, jeď dál! Práš, já ti věřím. Hej, což je? To je to nějaký opečovaný, hej, to se tam nedostaneme, jeď zpátky. To je škoda, to bylo dobrý místo. No, tak, tak to bylo kempení a... Ale bylo to dobrý. Ale teď tam jede nějaký vodník. Jdi na něj, Pavle, jestli to seš teď. Jsem, no ale já jsem nečekal, co na mě vytáhne, ty jo. Sejmi toho vínošnicla. Ne, nedostal jsem ho. Hej, on můžeš mít 3 zbraně. On to má místo granátů. Jo. Hej, za tebou. No, tak ne, za tebou. Já jsem ho dostal. Jsem tě pomstil. Budeme bránit tento bod. A další frame rate lag. A další, a další, a další. Už je to v pohodě. Teď jsem tady akorát viděl proletět jeep, ale jinak v pohodě. To musel být super. Jo, dobrý. Jako za to se vám mluvám, ale prostě tohle se Battlefield dělá. A všechny Battlefieldy. Tenhle, Bad Company, i trojka. Asi tam ten sniper. S M95, s granátometem, buch ví čím ještě. Kde? No zase jde na ten bot. Tu, ty vole, která... co s tím je? Fuck. Někde ten sniper, jo? Já vím. Koukni, jestli nás neobíhá. Ty tady hází nálož akorát. Já mám zkusit oběhnout? Ej, tu nálož, co si, ta nálož, co je tady u těch pitlů, ta je tvoje? Ta z, ty zevnitř, jo? Ale, konec. To bylo rychlý. Že jo? To stihneme ještě tak 2 hry. Taková rychlost, jo. Drtíme. To easy. Doufám, že se vám líbí naše intro pro videa z Battlefieldu. Protože kdyby se tam měli dělat klasický jakoby Top Gear styl, tak tam není toho moc co ukázat, protože všechny záběry jsou stejný. Vepředu je panáček a má před sebou zaměřovák. Konec. Takže tohle je takový lepší a zajímavější řešení. Ne, já neřídím. No ono to je tady stejně nějak, víš co. Trošku šmafuk. Jo, dík.
Chtěl dát první kill, jo. Zrovna ne, no, tak takhle. Ten nikdy nejlepší se takhle nahrnout, když jste úplně čelně. Dinosaur v jeepu! A zase mi to laguje, tyhle, nevím či to je, teď je to horší než předtím. Kulometík! Ta mrtvola! Ten sniper, bacha na to. Já jsem ho pojistnul, ale už nevidím. Jdu na něj. Hej, ty jsem ho trefil. Je tam někde. Já jdu si pro něj. Jo, má tady i bomby daný. Teď jsem, jo, dobrý, už máš. Pojď tě volačím. Dík. Už zase, tyhle? Je zlatá aplikace. Na to. A je po mně. Jsi tam pokropil. Dinosaurus. Hej, což je takový hacker? Jak mě viděl, ty jo? Mě... Byl jsem zamaskovaný. Derp. Byl hrozně daleko ode mě a namířil a prostě jenom trefil, tyhle, to jsou nejlepší borci tady to. A zase po mě věděl, ty jo. Že ale, já si taky už říkám jako, jak tě tam mohl vidět. Jako dobře, utíkal si tam i za střelky, ale i tak to zaběh. Prostě on, já jsem byl zamaskovaný, já mám prostě úplně přímou střelu mě trefil, víš co? Teď jsem hebnul a přeletěl přes zeď. Randy ho aspoň viděl, ty. Kdyby aspoň někteří od nás hráli. Zase po mně viděl. Tady mám nějakého derpa. Má masku na ksichtě a neumí mluvit. A stejně jsem ho zabil, debila, tyjo, takže... Tak jasně nefér tohleto. Jsou nejlepší ty hackeři, víš co, který hackují, ale stejně potom... A já mu dal headshot! Jak bych to řekl? No prostě, suck in the game. Hackeři co hackují, ale stejně jim to nejde. Jo no. To je vůl.
bye bye. A no, já myslím, že sletí z toho. To je zase ten dead. To mě úplně tak vytáčí ta jeho hláška to. Hej, můžu pak toho hráče nějak nahlásit nebo něco takového? Jo, no pamatuj si jeho jméno, pak najdeme jeho profil a nebo... Jak se jmenuje? Friso 4. Další vítězství! To bude fakt hodně rychlo. Tak dáme ještě jednu hru a pak to ukončíme, ne? Jasný. Bude čtvrtá. Jep, yeah. Pak byste si konečně mohli zahrát to All Points Bulletin, ne? To už jsme tak dlouho nehráli. Jo, to bychom asi mohli. Já to celkem chuť zase pozabíjet pár kriminálů. Tak co? Asi se bude měnit mapa, co? Doufám. Alpin Assault. To jde. Cože? To docela jde. Čekám to s jeepem. Ale mohl bys jet, víš to. Jako ty máš taky jeep, já myslím, že nastupíš ke mně právě, tak to čekám. Jo, takhle je to zajímavější, když jdeme. Jo, ten Friso se odpojil naštěstí. Ano, jedeme s... Tak Alfa. Kde se vzal, co se vzal čím? A tank. No, teď jsem měl nějaký samý kritika, ale když jsem ho vyřídil dost rychle. Pojď, no. Jdem, jeep a jdem. Co je to? To já mám nějaký, jestli to je ohňostroj, nebo vůbec nevím, co to je, počkej. Jo? Co? To je hezky barevný, pojď, naskočit chle. Je, nábrý. Vyskoč! Je tam bomba, je tam bomba! Ty vole. Šmik, šmik. Já jsem šmik, šmik, je mrtvý. Já jsem trefil někde na té cestě. Zase. Já jdu pro něj. Pozor, tam bomba. Já vidím ho. Asist. Hele, vidím zase to, kterému jsem udělal šmik, šmik. Jo, to je on. Co je? Líbí se ti moje pistolka? Jeje.
kde se tam ten sniper shot bere tam vzadu? Jedu tam. Zase k tomu. A 45 a 39 jsou hezký čísla. Když před to přidáte do 11. A už couvá, no, ale je mu to prdpatný. Hej, cože, teď jsem tady sundal dva, dobře? Hej, ty jsi házel bombu, a tak to zase nebyl ty. No. Au. Tankbuster, to je co? To je raketomet. Oh. Noobtuber. Tak jdeme do lesa. Mezitím čtěte si ten chat v tomhle videu, protože to vypadá celkem dost zajímavě. Akorát se tam nějaký manice furt hádají. Ne, zase to ten. Oh, teď to vidím tři, jak běžíš. No, čtyři. Sejme je, skropě, dej jim pořádně. Jeden už je pryč. To už jsem ho skoro měl. Ty jo, on tady má ten laserovej, ty jo. Do těch tady běží. Skropil jsem tři, než mě zabil. Pokud těch tam běžel hrozně moc. Headshot. Jo, dobře, ty dal se. No to takovou čárečku života měl. Leodines. Nemí vyspělovat tyhle Leonidas. Assist. Máš ho tam nahoře. Pozdě, ale tak. Tomu bych nějak nezabránil. Jednou jsem ho zabil. Tak já jsem se po něm vlačil.
A mě to skončí rychle, protože dáváš Simpsonovi. Když byl chytrej, tak vystřelí tou bazookou a odpálí. To jeden teďka právě udělal, ale nevadí. To kolik toho ten gunner vydrží. Jsem do toho do něho vystřelil tolik a furt byl naživu. No a ještě 15 minut, tak po téhle hry už to fakt končíme. Že jsme na to všechno nějak zapomněli. Nevadí. Oh. On potřebuje volači, když má plný život. Fuck logic. To jenom hrál. Simulant. Nějakej z MP40 a to je dobrý. Mám taky ukradenýho kouta. Ale se Kitslops. Retard. Já mu nenadávám, on se tak pak chová. Poniknul jsem smrti, dobře. Tyjo, skoro jsem ho zabil. Se občas divím, že to tolik vydrží. Ano. Poslední kill. Takže tady to končíme, že jo? Yep. A takže se s vámi loučí Ondra. A já. Servus. Jasně, na to jsem čekal na celou dobu. Servus. Ale to zase jsme nejlepší z celé hry. Jo no. Jako vždycky prostě. Ty byla měl 16 killů. Já 13. What? No nic, tak se mějte. Čau. Jo, 3, 2, 1, teď. Hey. Jak to je zase rychlejší? Manafaka! Zase. Hej. Jo, jo. Jdem furt dál. Pimp my right, yeah. Sedm života mi zbývalo. Je je. Hej, cože? Tak. Wow. Dívej, jak dám 360. A zrovna ti mě zabili.